back? Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. Ahoj, vítáme vás s Nelinko. No boj, skočičku. Neboj, neboj. Nosím tě, je to v pohodě. Ahoj, vítáme vás s Nelinko u nového vlogu. A dneska je to takový náš běžný den. A představte si, že jsme se přestěhovali, takže vlog je i z nového domečku. Doufám, že se vám bude líbit. Dneska máme na programu focení, protože doteď jsme Nelinko ještě nefotili s paní fotografkou, takže dneska přijede a budeme fotit princeznu. Tak doufám, že bude spokojená, že to všechno vyjde. Nebudem. Ale fotili. Už jsme fotili, jo? No jo, to si fotila mamka. Dupi, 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 dupi. Dupi. O, nejsi nenesli sníhu. Focení s paní fotografkou proběhlo úspěšně. I Nelinka, i kluci spolupracovali, takže si myslím, že by z toho mohly být nějaký hezký fotky. A já se těším, až se s vámi o ně podělím na Instagramu. Co se tě líbilo? Všechno nejvíc. Fotit auto? Samýho Jiříka. Jiříka. A Petra, líbilo se ti focení? McQueena. McQueena. Kluci si skáčou na trampošce, viď? No jo. Je to vtipný, viď? Já tady nosím takhle na linku. A může mě u toho pozorovat, co tam děláš za lumpárny. Nakonec uňuňala a zvládla jsem ji položit do kočárku, takže spinka v chodbě. No a já jdu teďka akorát vařit a uvařím krutí maso na zelenině a k tomu chystám barevnou rýži. Tak jo, tak čti. Až 20 jedinců a hledají si potravu. Neustále si mezi sebou povídají s vrlikáním, triokováním nebo velice pronikavým srr, srr, srr. Thank you.
pořád spinkaj a já mezi tím, co jsem uklidila kuchyň, tak se probudila Nelinka a má chuť si hrát a budeš se usmívat. Usmíváš se? Ne, nemáš teďka náladu se usmívat, jo. Ukaž, jak se usmíváš. No, umíš se usmívat. No, jsi holka veselá, jasně. No jo, řekni nám to. Řekni nám to. Ještě něco řekni, roztomilýho. Teďka nevíš? Teďka nevíš, co bys řekla? Měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2. Dej mi babko 1 jabko, budeme mít stejně. Nelinka nám akorát spinká a my jsme vytáhli Jirku a půjdeme na kolečkový brusle. No a Jiřík si rovnou vzal sebou souseda, takže budeme přímo taková parta, co vyráží takhle do lesa na brusle. Jsem vám chtěla ukázat náš pěstitelský úspěch a to je trávník. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jsem vám ho ukazovala. Sledujete ho od té doby, co jsme ho zasadili. A tak já docela koukám, říkáme mu teďka oáza, protože jak to je stavba, tak tady nikde nic neroste, jenom náš trávník. Tak, z toho mám radost? Jo. Máme, já chci jezdit už na ten věčinkovém, prosím. Mhm. Prosím. No, tak ho musíme pořídit. Známý závodák, Lightning McQueen. Linka takhle kouká. Na stromy, víš? Na stromy koukáš. Je spokojená takhle. Krásné modrý oči jsou vidět, tak jsem si ji vyfotila. Vy? No jo, udělali jsme fotku, abys nějakou měla. No jo, princezno krásná. Tady máme dudlíka, kdyby náhodou, ale Nelinka ještě není dudlíková, ještě to neumí, vždycky vypadne a vyplivne to. Ale co je úplně úžasný, tak tady ty medvědi. Víš, ty máš po Péťovi. No, koupila jsem ti původně něco jiného na ten kočárek, ale tyhle cinkací jsou prostě nejlepší pro děti. To Nelinku baví. Jak si do toho šťouká. Nelinka se probouzí. No jo, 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 dáme mičko, neboj. A já bych tímhle dnešní vlog ukončila. Je to kvůli tomu, že už budeme koupat děti a pak přečtem pohádku a půjdou spát. Ještě teda Jirka ohřívá večeři. Máme to samé, co jsme měli k obědu. A pak jsem si říkala, že jestli děti usnou brzo, tak bych udělala ještě nějakou buchtu na zítřek. Ale to už nebudu natáčet, protože to už je většinou člověk takový unavený. Tak to ukončím tímto. A tak já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj!